Tak, dámy a pánové, přeji hezký večer. Tento koncert bude koncertem posedmění. Jsme v Příčovech po té úžasné akci vlasteneckého setkání a je tady pár dobrých a hodných lidí, pro které zahraju a taky pro vás, pro příznivce KTV. Tak asi nebudu povídat a budu hrát. Ta první písnička je, vlastně já jsem to už tady říkal, ale možná to se to nějak ztratilo. Ta písnička první se jmenuje Nejdelší noc. Je to období, které vlastně máme těsně před Vánocema. A ten den vlastně je nejkratší a pak se to láme. A ty Vánoce máme spojený právě s tím svátkem, kdy se zastavíme, vzpomínáme na ty, kteří s náma už nejsou. A tato písnička je o tom, že někdy prostě zapomínáme, i když zapomenout nechceme. Ale naštěstí ten náš mozek zapomíná. Klíče od auta, učivo a i vzpomínky se ztrácejí. Nezapomínej, byla jsi tu ty a byl jsem tu já. Nezapomínej, i když ta píseň doznívá. Nezapomínej, až vítr plameny uhasí. Nezapomínej, radost a smutek jsou jak počasí. Nezapomínej, kroky tě ne vždy k cíli dovedou. Nezapomínej, jak jsme se dávali pod modrou oblohou. Nezapomínej, jak jsem poprvé pohladil tvoji tvář. Nezapomínej, že nikdo z nás nenosí svatozář. Nad hlavou, i když hvězdy vyhasnou, jejich světlo tisíc let svítí dál. Oblohou nejdelší nocí prolétnou, je to čas, kdy nikdo není sám. Nezapomínej, obrazy jednou vyblednou. Nezapomínej, až zrnka prachu dopadnou. Nezapomínej, srdce mé, dokud budeš být. Nezapomínej, v písni spolu budeme žít. Nad hlavou, i když hvězdy vyhasnou, jejich světlo tisíc let míří k nám. Oblohou nejdelší nocí prolétnou, je to požehnaný čas, kdy nikdo není sám. Nezapomínej, nezapomínej, srdce mé. Děkuju. Je to prostě o tom, Karel Kryl napsal krásnou písničku, jak jedna židle přebývá na Vánoce, tak to je vlastně o tom, že někdo někdy někde chybí. Druhá písnička na tom albumu je vlastně o tom, že ten život náš je jak čtyřiroční období. Jaro, léto, podzim a zima. Tak takhle to prý je taky, no. A ta písnička má tím pádem čtyři akordy. Jaro, léto, podzim, zima. Jo, a začíná flažolety, tak já to zkusím. Pálí mráz
a pod bílým stínem snů čeká na jaro malá víla. Dávno už je pryč poslední studený měsíc, květy zavoní, první pusa pod jabloní. Dávno už je pryč na modré stuze velký klíč, rozbitá kolena, ústa pevně sevřená. Dávno už je pryč váza plná slunečnic, večerní nekonečný stín, svátky bez hostin. Dávno už je pryč v křoví zakopnutý míč, vůně koláče, slzy bez pláče. Dávno už je pryč nejdelší srpnový hic, plné sýpky obilí, tváře, které tu byly. Dávno už je pryč listí jako stohy skic, pavučina ve vlasech, úsměv na tvých rtech. Dávno už je pryč podzim z kraje létavic, ostrý vítr zastudí, plné je osudí. Pálí mráz a jenom jedna slza zbyla, co v kámen se proměnila. Tak to je ten náš život. Jaro, léto, podzim, zima. Další písnička je Pravda. Pravda. My třeba jsme krmeni tím, že co je pravda a láska, abychom se chovali tak, jak oni nám říkají, jak se má chovat ten, kdo vyznává pravdu a lásku. Jenomže pravda to je něco strašně osobního. Je to něco niterního. Krásně o tom mluví paní profesorka Hogenová, i když je, já ji rozumím každý třetí slovo, ale ona je filozofka, je úžasná, ale hezky o tom mluví, opravdě a prostě pravdu si každý musí najít tu svoji a já jsem to teďka říkal nedávno taky, prostě jestli někdo tvrdí, že je země placatá, je to jeho pravda, já to beru. A já s tím člověkem můžu mluvit, mě to nevadí. Já mám rád tyhle styly. Já jsem totiž četl toho Terryho Pratchetta, Země plochu. Takže já vlastně nemám nic proti lidem, co tvrdí, že je země plocha. Je to krásný. Já si myslím, že je kulatá, no, ale důkaz žádný nemám. No. Je kulatá, já mám důkaz. Chceš? Jo, jak to? Jaký důkaz máš? Komunisti prý odešli na východ a vrátili se ze západu. No, takže Pepa... vlastně o tom i Pepa Nos má písničku, že jo? No. Tak jo, je možný, že je kulatá, i když já jsem dělal zase pokus a ten pokus vyšel, že není jako kulatá, že se neotáčí, víš. Když vyhodíš kámen do vzduchu, rovně ho vyhodíš, tak pokud se země otáčí, tak by ten kámen měl dopadnout malinko jinak. No a mně se to teda jako podařilo, že dopadlo úplně na stejné místo. Tak nevím, teďka já jsem znejistil, no. Ale věřím teda Pepovi Nosovi, že země kulatá. Pravdu máme všichni tu svoji a pravda vychází ne z toho, co nám oni říkají, ale z našeho poznání. A tahle písnička je opravdě a je to takový, já to nedokážu o tom ani mluvit, ale dal jsem to do písně a já to jinak prostě neumím. Já se s tím nedokážu ani pořádně sám vypořádat. Tak, pravda. Pravda.
Řekni mi, prosím, řekni mi, jak mám chápat tenhle svět? Jak mám mu rozumět tolik slov a za nima nic? Pojď ke mně ještě blíž, ať slyším tvůj dech. Jak mám ti rozumět tolik vět a za nima nic? Až svíce dohoří, až obzor rudě zahoří, půjdem spát. Až první tramvaj ticho přehluší, až klid nalezneme na duši, budu lhát, že mám tě rád. Až vložím slova do písně, až přehraju ji neslyšně, půjdu spát. Až svět zas o kousek se otočí, až usnu ve tvém náručí, nechám si zdát, že zas mám tě rád. Máme rádi pravdu, nebo nemáme rádi pravdu? Chceme ji slyšet? Těžká otázka. Tak, teďka zahraju písničku, ona má úžasný název. A není to teda můj text, já mám všechny svoje písně, ale u tohle jsem udělal výjimku, protože lépe než ten autor bych to neřekl. On to řekl úplně jako mě z duše. Ten člověk byl František Gellner a píseň, nebo ta báseň se jmenuje Perspektiva. Jo, to tak jako to zní optimisticky. Perspektiva. Má milá rozmilá, neplakej. Život už není jinakej. Dnes buďme ještě veselí, na naší bílý posteli. Zítra co zítra, kdož pak ví. Zítra si lehneme do rakví. Perspektiva. Tak. A ne. A v čem nejdete? No, jasně. Ale je to taková ta... Máme dvě jistoty v životě. No. A mně se strašně líbí zase... citát Jana Husa, já vím, že to už ten člověk žil kdysi dávno, ale on, když ho upalovali, tak on řekl jednu věc a já to mám pořád jako před sebou. On řekl, lásku k životu a pravdu života můžeme pochopit jenom, když přijmeme smrt. Když si smrt pustíme k tělu, potom teprve můžeme pochopit lásku života a pravdu života. Tak nějak to řekl, když ho potom upálili. Když si to přiznáme, tak pak ten život třeba prožijeme líp. Budeme si vážit toho každýho dne, protože my tady nebudeme věčně. Takhle to prostě je. Jo, taky ne. Ne, taky se tam neženu. Ale vypadá to, že politici nás tam budou chtít zahnat.
A no, to bychom opravdu o tom se mohli bavit. No. No. No, jo, jako mohli bychom se o tom bavit opravdu dlouho, protože ta, je to zajímavá doba. To papežský schizma, to trojschizma a tyhle ty věci kolem toho, vlastně, ono to je fakt komplikovaný, mohli bychom se bavit dlouho, tak někdy příště. Jo. Dokonce i Stanislav ze Znojma, vlastně učitel Jana Husa, v tom taky sehrál nějakou roli, neúplně pozitivní. Tam se to nějak třískalo toho víc, ale teď už to nechme být. Další písnička, to už je takový protest song. A takový jemnej, no jemnej. Možná vždycky na jaře si všimnete, že je taková jako takový výročí bombardování Jugoslávie. To trvalo 78 dnů, bombardovali Jugoslávii. No, Aliance NATO bombardovala Jugoslávii a Václav Havel pro Italské listy řekl, že to bylo humanitární bombardování. No, děti, ale víte co, kdyby vojáci, ale to jsou normální civilisté, děti, ženy, starci a já, jako můžeme Havlovi zlívat nějaké věci a můžeme i nějakému prominout třeba ty kšefty s Junkem a Chemopolem a další věci, kamarádičkování a protekcionismus, ale pokud tohle to řekne a pak ještě objímá tu Albrechtovou, tu krvavou řeznici, tak no, krvavá madla, tak jako u mě Havel od té doby je prostě lidská zrůda a pokrytec. Já nemám vůči němu jiný názor. No, půjdeme hrát. A máš u sebe mobil? Mám. Něco mi to ruší, tak mi ho dej. Nemám ho v tom, mám ho ve futrálu. No. A já jsem právě, víte co, já jsem se o tom zajímal, dokonce jsem to prožil, mě bylo nějakých 29 let a tak jsem to sledoval a bylo mě líto hlavně těch civilistů a tak jsem se začal o tom pídit. A takový příběh o dívce, jo, která má rodiče, mají malinký domeček a právě v noci ten domek zasáhla bomba, tak co se stalo, že jo? Tak otec jí zemřel, matka jí zemřela, dům zničený, přišla o všechny ty věci, které tam měla, ten výbuch jí poranil a vlastně ona oslepla. Tak to je to humanitární bombardování. Dneska se snaží přepisovat dějiny a to je strašný, jo? Oni by se snažili to zamlčet, ale tak já o tom budu zpívat. O tom, jakým způsobem Aliance NATO není. Ona není nějaká obrana, je to útočná, agresivní, militantní organizace. To je můj názor, prosím, pěkně. Jo. To... Takže krásné modré oči, je to o dívce, která... A takových dívek je ale víc, to je to nejhorší. A ty ještě budou. To je strašný. Krásné modré oči, na obočí obrázek od malíře, naději ve víře, tohle všechno jí vzali, když draze hodovali, tak záblesk od granátu vzali i mámu, tátu. Zastavte válku, zastavte vraždění, zastavte válku, děti to ocení. Zastavte válku, ať zbrojaři zkrachují, ať místo děl jsou slyšet srdce, která milují. Jugoslávii bombardovali,
mezinárodní právo porušovali, řečem o míru se smáli, vrahy vyznamenávali a potom na Donbase, když vraždilo nacistický prase. V Paříži, Berlíně, v Praze i v Bruselu nikdo nechtěl vidět alej andělů. Zastavte válku, zastavte vraždění, zastavte válku, děti to ocení. Zastavte válku, ať zbrojaři zkrachují, ať místo děl jsou slyšet srdce, která milují. Když Jugoslávii bombardovali, mezinárodní právo porušovali, řečem o míru se smáli, Prahy vyznamenávali a potom na Donbase, když vraždilo nacistický prase, v Paříži, Berlíně, v Praze i v Bruselu nikdo nechtěl vidět alej andělů. Zastavte válku, zastavte vraždění, zastavte válku, děti to ocení. Zastavte válku, ať zbrojaři zkrachují, ať místo děl jsou slyšet srdce, která milují. Já nevím, jak vy, ale naše generace, my jsme ještě viděli, co je dobro a zlo. Můžeme mít třeba v nějakých věcech nejasno a můžeme pochybovat, což je v pořádku. Ale já vím už odmala, co je dobro a co je zlo. Dobro je mír, zlo je válka. A radši špatný mír, než dobrou válku. A tohle je pro mě nepochopitelný, že tohle nezaznívá ve veřejném prostoru. Doktor Galén, Karel Čapek o tom psal a mnozí další. Co pak jsme se úplně zbláznili jako národ? To, co dělá Vetchej, že kšeftuje a pak jeho drony vraždí a on je morální autorita a pak se objímá s tím generálem na hradě. to je absurdní, úplně totálně to. Já tomu nerozumím. Já jsem napsal písničku, já teďka si nepamatuju, ale ona je tak, jenom tak kousek. Tomuhle světu víc a víc nerozumím, jak péro z gauče na to všechno čumím. Co se to stalo, co se to děje, probudili jsme snad zlého čaroděje. A pak pravda a láska, když slavně zvítězila, v nenávist alež se hned proměnila. Podvodník soudí, kněz zneužívá děti, mrkev přes půl světa do Česka letí. A to se vyplatí. Chlap chlapovi říká, mám tě rád, chtěl bych být víc než tvůj kamarád. Já nemám nic proti to, ale mně připadá zvláštní, že oni tvrdí, že chlap může rodit děti a že může menstruovat. Já nevím, já jsem hrál v Praze s Tomášem Ortelem ve studiu v divadle Kámen a tam byl takový borec a on se furt jako smál na mě a pak za mnou přišel a řekl mě, hele, já jsem mají homosexuál, jako, ale ty tvoje písničky, já jsem se u toho strašně bavil. A prostě úplně v pohodě a říkal mě, hele, já někdy taky se divím tomu, co slyším, jo. Takže neházejme všechny do jednoho pytle, prostě. No, ale oni si to, já jsem to teďka říkal Ivanovi, jako oni nemají právo nám ukrást duhu, přece jak si můžou přivlastnit něco, co by mělo patřit všem. Ta duha prostě, já nebudu mít rád duhu
nebo nebudu nenávidět duhy jenom proto, že to používají oni. Já mám duhu rád a jak říkal Ivan, tam někde, kde končí, je poklad. No, ale jestli to je tenhle poklad, co chodí týden po Praze, no tak potěž pámu teda. Dobrý, to jsem odbočil. Tak. Já jsem s Ivanem vlastně se potkal před úřadem vlády. Jel jsem od Tomáše Ortela ze studia a tam jsme udělali koncert ráno, to bylo, já nevím, o půl noci, v jednu hodinu ráno. Ivan, já tě nespím. Ale bylo to hrozně hezký a já jsem tam hrál písničku, která vlastně je k tomuto tématu, protože možná víte, že se jeden pán posledního října v roku 22, tuším, právě před tím úřadem vlády zastřelil. Nevíme dneska proč, oni ten dopis mají, ale oni ho nezveřejnili. Stejně jako ten dopis toho Kozáka. To, co se jim nelíbí, oni prostě ututlají a zase. Dokonce to pětní místo oni nějak uklidili a že tam žádnej jako nebude prostor vyhrazený pro ty kytky a pro ty svíčky. Nakonec teda se to podařilo nějakým způsobem tam vybojovat a to díky lidem, jo? Jako třeba dneska ten petiční stánek, co tam je, tak to je zase jenom díky lidem. Oni to nenávidí. Oni sice říkají demokracie, demokracie, ale jsou plní nenávistí v sobě a tyhle aktivity prostě oni ničí, napadají ty lidi a no, je to fakt fašismus, nacismus. A je to totalita. Já si to jinak nedokážu vysvětlit, ale k tomu pánovi, víte, on si vzal zbraň a zastřelil se sám sebe. Je to cesta do pekla. Neměli bychom si brát životy, i když jsme hodně zoufali. O to máme mít kamarády, přátelé, rodinu. Já vím, ten covid to totálně rozeštval. A tak, když jsem o tom tak přemýšlel, tak vlastně my jako společnost taky pácháme takovou sebevraždu. Víš? A to je prostě něco, co zase já nedokážu ani tak hezky popsat, jako dát do písničky. Takže je to o tom muži, který vlastně se tam zastřelil. A ta cesta je cesta do pekla. Cesta do pekla. No a pak maminka skočila. Hele, my tady máme strašně moc lidí v exekuci a lidi, co mají hmotnou nouzi a je to mazec, no. Takže a hlavně nesmíme jako společnost taky páchat sebevraždu. Kráčím do pekla přímo rovně bez překážek a cesta utekla, jen ve vlasech zlobil příjemně vánek. Proč bych měl jít, proč bys měl jít cestou klikatou? Proč se trápit, proč se trápíš o duši svou? Proč bych měl se cíle bát? Proč ústa nekřičí zastavit stát? S prstem na spoušti přetěžko naději hledat, jak hrom nad pouští doznívá ozvěna včerejších zbytečných debat. A ráno stříbrné na něj nečeká, pramen života nevytéká. Tam, kde ještě před chvílí viděli ho stát, tam za pár hodin vykvetl první vzali mu naději, vzali mu víru, hážou kameny, srší síru, s tupou arogancí a hranou elegancí maškarády. Kážou vodu a pijou víno, mistři podvodu, není jim stydno, to jejich vinou lidé zahynou.
před úřadem vlády. Kráčíme do pekla, přímo, rovně, bez překážek. Alež se vysvlékla, je na čase postavit se rovně a bez přetvářek. Prostě jen se vydat cestou klikatou, začít opečovávat duši svou. Chce to jen málo, chce to jen přestat se bát a vládě zločinců a lhářů navždy s Bohem dát. Protože berou nám naději, berou nám víru, hážou kameny, srší síru, s tupou arogancí a hranou elegancí maškarády. Kážou vodu a pijou víno, mistři pod vodu, je mi z nich blivno. To jejich vinou lidé zahynou v důsledku týhle vlády. No, teď už budou jenom protesonky hlavně. A ty jsou těžký. Já když poslouchám písně Karla Kryla, jsou úžasný, ale to se nedá poslouchat dlouho. Nejprve vás to nabudí a zdravě naštve a pak máte takovou tu depresi. On zpíval, burcoval a ty lidi jsou hluší, nepoučitelní. Takže další písnička je od... Ono se jmenuje Covidarium. Já bych tu písničku nejraději nespíval a už bych na to zapomněl, ale oni na nás chystají další podobné věci. A tak je potřeba si to připomenout, abychom si uvědomili, že to ne, takhle to přece nemůžou oni dělat s náma. Nemůžou. Oni pracují se strachem a my se nemůžeme bát. Když se budeme bát, tak oni vyhrajou. Takže Covidarium, doufejme, že máte pravdu. Unavený. Je to fakt doba, kdy jsem byl v takové náladě ze zpráv takové hrůzy. A tak člověk potřebuje naději, tak veme kytaru, tušku, papír a tak se z toho chce vypsat. Unavený, ráno vstávám. Unavený, jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám. Chce se mi brečet a smát. Nevěřím jejich zprávám, nevěřím, že bude líp. I tak se tomu všemu odevzdávám. Je to jako ubohý vtip. Roztáhnout, křídla vzlétnout. Říkají, my to zvládnem, říkají, jak máme žít. Díky vám nezestárnem, z vašich keců chce se mi blít. Ukrajují kousky těla, ukrajují svobodu klid. Jejich biznis jsou naše těla, oklamali svůj lid. Roztáhnout. Křídla vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Unavený, ráno vstávám, unavený, jdu spát. Svou zemi ani sebe nepoznávám, chce se mi brečet a smát. Bez viny, a přesto vězněn, novodobý konzument. Přichází nový svět, svět velkých změn, mocných jsem jen instrument. Roztáhnout, křídla vzlétnout, sebrat v sobě sílu a vstát. Železné
okovy přetnout. Kdo chce lítat, nesmí se bát. Kdo chce žít, nesmí se bát. Jo. A teď teda písnička malinko jako taková hlasitá, tak já si odestoupím od toho mikrofonu a ona se jmenuje Otevřete oči. A já jsem to prostě napsal už s takovým zoufalstvím, že jsem u toho řval, u té písně. Takže taková hodně hlasitá. Občas i já, který jak mám rád ty komornější věci, tak prostě někdy prostě to musíte pustit ven. Lhali nám, lžou a lhát budou. Naše oči převázaly pozlacenou stuhou. Z jejich slov a skutků doslova mrazí. Z politiků a političek stali se vrazi. Otevřete oči, svět se jinak než říkají točí. Otevřete víčka, sundejte růžová sklíčka. Pravda bolí, ale pravda za to stojí. Lhali nám, lžou a lhát budou. Naše ústa chtějí umlčet cenzurou. Vládní stranu i opozici jedna ruka řídí. A já mám čím dál tím víc místa na talíři. Otevřete oči, svět se jinak než říkají točí. Otevřete víčka, sundejte růžová sklíčka. Myslet bolí, myslet, to za to stojí. Lhali nám, lžou a lhát budou. Záleží jen na nás, jak dlouho to ještě vládnout budou. Úchylnej svět kolem sebe dnes a denně šíří. Na hostinu pozvali ovce a vlky. Otevřete oči, svět se jinak, než říkají točí. Otevřete víčka, sundejte růžová sklíčka. Pravda bolí, ale pravda za to stojí. Vzít je holí, přes prsty, přes záda, nakopat je všechny do prdelí. Občas prostě ten ventil se musí upustit. Aby to nebouchlo. Aby to nebouchlo, no. Já obdivuju lidi, jako jste třeba vy, jako je Ivan, že vás hejtujou, ničí vám vlastně. Oni, kdyby vás aspoň nechali žít, ale oni vás provokujou, oni vás pronásledujou. A vy to máte, vy jste povinni to ustát. A tady to říkal hezky pan Vyskoč, tady to někdo říkal, myslím, že to byl pan Jandák, že když se budeme usmívat a budeme v pohodě, já vím, že to je těžký, ale když prostě ten úsměv tady bude, tak to zlo nemá šanci. A budeme se milovat a budeme se mít rádi a budeme mezi sebou, budeme si povídat z očí do očí, tak ta energie, ta, víte, já teďka hraju s Tomášem Ortelem, vystupuju a občas teda, jako když hrajeme nějaký akce, takový jako hodně zapadlý výsky, tak tam třeba přijde méně lidí. A já jsem říkal Tomáši, ale to přece vůbec nevadí, protože ty když zpíváš, tak to on to jde do světa. Jo. No, ale někdy taky to je těžký, no. A já má, ale někdy prostě třeba v Královci nebylo tolik lidí, jak by asi si zasloužil. A já jsem říkal, a on to tak i bere, on je profík, kdyby tam byl jeden, tak
já, kdybych měl jednoho posluchače, tak mě to baví, protože už to je víc než nula. Ale hlavně ta energie, víte, ten svět se tím vyvažuje trošku. To zlo tím nabouráme a takhle to je. Tato další písnička se jmenuje Na věčné časy a nikdy jinak. Pamatujete ještě za komunistu, jak Na věčné časy a nikdy jinak. Dneska to máme to samý. Akorát to není se Sovětským svazem, ale s EU. Máme cenzuru, to taky bylo za komunistu. No, vyhazujou nám učitelky z práce. Elektriku nám stříhají. Hlavně v Příčovech. Abychom si nemohli ani zaspívat, to jim vadí. No prostě je to šílený, takže já když se tak vzpomenu, tak máme lepší telefony a lepší LED lampy a žárovky, ale a můžeme letět na dovolenou, to je fajn. No ale jako ty lidé se nezměnili, no, ty svině zůstaly úplně stejný. Chodí žalovat ne do Moskvy, ale do Bruselu. To je hrozný. A takhle bych ještě mohl chvilku mluvit, ale nebudu, já budu hrát. Berou nám víc, než dávaj, s hvězdami nad hlavou usínaj, vstávaj, tak jako kdysi, tak jako kdysi, nedělají kompromisy, zvysoka se na nás dívaj, dle zlatých not hrajou a zpívaj, tak jako kdysi, tak jako kdysi, z kanálu vylezli krysy, pochopitelně, že takhle jsme to nechtěli. Jak ptáci bělokřídlí do skla jsme vletěli. A teď tu v prachu země v krvi ležíme. O milosrdenství prosíme. Zatímco mluví, pravda zvrací, 34 let a všechno se zas vrací. Na věčné časy otrávené, zasely klasy. A hvězdy září nejen v noci, do velkých měst stěhují se mloci. Na věčné časy, vítej cizí armádo spásy. Bratříčku, takhle jsme to nechtěli. Jak ptáci bělokřídlí do skla jsme vletěli. A teď tu v prachu země v krvi ležíme. O milosrdenství prosíme. Děkuju. Jste úžasní a ještě vás to chvilku bude bavit se mnou. Já když se rozjedu, tak fakt nevím, kdy končit. No, tohle všechno bude na tom CDčku novým, co budu mít. A na tom CDčku bude i skladba Můžeme. To je vlastně taková taky, ta není teda jako nějak, jako, není to protest song, ale je to zase o tom, že jak se to nastavíme. Můžeme udělat všechno. Můžeme jako Karel IV. Postavit most, zasadit vinohrad, anebo nemusíme dělat vůbec nic. Je to na nás. Jaký život budeme mít, jak se to uděláme, takový to bude. Můžeme. Můžeme se smát. Můžeme se bát. Můžeme snít. Taky můžem klít. Můžeme plout, zapomenout, vydechnout z plných plic, že už nemůžeme nic. Postavím hrad, zasadím vinohrad, začnu stavět most, opráším slovocnost,
konečně žít. Pochopím, co je to být. Neustoupit a říct, zlomit mě nemůže nic. Můžeme se tomu smát? Můžeme se bát? Můžeme snít? Do rána pít? Můžeme plout? Zapomenout? Vydechnout z plných plic? Že už nemůžeme nic. Pod přehradou stojí domek stranou. Rybářova síť tenká jak nit. V podvečer vyloví kůl borový. Neodpoví víc, že už nemůže nic. Tak a další písnička je Vrabec. Ona se jmenuje Vrabec. Měla by se jmenovat jinak, ale já jsem ji pojmenovala Vrabec. Já jsem byl na koncertu Vlasty Redla u kamarádky v Dobřichovicích, ona pořádala koncert, tak jsem tam pomáhal. A já vždycky, když jako třeba jsem v Příčovech, tak mám pak jako druhý den spoustu energie nápadů. A když jsem právě byl na tom koncertu Vlasty Redla, tak mě to nabilo hrozně moc. Ale protože bylo hnusný počasí, bylo kolem nuly, mrholilo a je to přece jenom dálka, tak jsem se rozloučil. A to jsem byl pozvaný do hospody, jo, Vlastou Redlem. Ale já jsem spěchal domů a staly se mě dvě věci zajímavé. U Poděbrad jsem se díval najednou 20 stupňů mě ukazoval teploměr. Jako, tam bylo na nule, mrholilo a u Poděbrad 20 stupňů. Tak jsem se bál, jestli třeba nehoří motor nebo něco, prostě to není normální. A tak jsem se jako díval. Na dálnici tam nemáte kde zastavit, tak jsem jako, že ještě teda dojedu někam to. A pak jsem stáhnul okýnko, že se jako podívám, jestli neuvidím jiskry a ovanul mě teplý vzduch. Prostě nějaký teplej vír z Afriky jsem zrovna v tu chvíli nějak zavířil. A bylo 20 stupňů taková změna teploty. Já jsem pak se potom pídil, tak jako opravdu to byl nějaký vír a bylo to zajímavý. No a druhý den bylo hnusně, pršelo zase tak kolem 5 stupňů a já sedím doma, ťukám do počítače nějaký faktury a vedle mě mám velký okno. Na tom okně občas, já bydlím 11. patře, jo. Občas tam je holub, občas tam přistane poštolka a nic jinýho, tam většinou není. A tentokrát tam přistává Vrabec. A já na něj koukám, jako z těch pár centimetrů. A on úplně v pohodě, oni mě asi neviděl. A tak není, víš, to je něco, jako ten všední den se vám najednou změní úplně. Něco úplně jinýho, jo. A tak jako tak mě to tak zaujalo. Říkám, bych nemohl napsat písničku Za okénko mě přilít Vrabec. A tak jsem tu písničku napsal. To vznikla hnedka, jako to prostě ten Redl a teďka ty Poděbrady, já teďka ten Vrabec. Takže je to o Vrabčákovi, ale ne, je to o těch našich životech. Je jedno, jestli jste velcí, malý, barevný, černý, hnědý, bílý. Ten život prostě vás může semlít. Ať jste takový nebo makový. Osudu neutečeme. Za okénko ti přilít Vrabec, smělého psa po parapetu, odolný je dešti větru, než za ním přilít Vrabec. Krátká to byla mela, jako když vás doprsou
trefí střela. Najednou nic necítíte, na do smrti věčně spíte, na do smrti věčně spíte. Za dveře sedla si myška, malá, tichá, šedivá, jí, když se nikdo nedívá, tu k ní skočí liška. Krátká to byla mela, jako když vás do prsou trefí střela. Najednou nic necítíte, na do smrti věčně spíte, na do smrti věčně spíte. Za lampou přilétla můra, za noci se nebojí, vždy slavnostně se ustrojí, nevšimla si netopíra. Krátká to byla mela, jako když vás do prsou trefí střela. Najednou nic necítíte, na do smrti věčně spíte, na do smrti věčně spíte. Až před zápraží došel tvůj milý metal na stejnokroji, nikdy neporažen v boji, než mě obklíčili. Krátká to byla mela, jako když vás do prsou trefí střela. Najednou nic necítíte, na do smrti věčně spíte, na do smrti věčně spíte. No, takže jak napsat písničku? Jet na koncert Redla, leknout se v Poděbradech a pak počkat, až vám na parapet lítne vrabec. Ne, to si dělám legraci. Tak, na tom albumu bude 13 písní. Tohle byla 11. Ta 12. je Píseň bezdomovce. Vznikla v době covidu, když jsem šel od kamaráda. My jsme za covidu hráli šipky u něho na pergole po tajmu. A já jsem šel, to byla mrazivá noc, bylo zakázáno samozřejmě chodit venku, když nemáte psa. Zákaz vycházení, jak za protektorátu. A já jsem šel po takový lávce přes Orlici a on byl úplněk. A teď ten úplněk se zrcadlil v té vodě. Takže vlastně byly 2 měsíce, jo. A to je prostě něco, co vás zase, ten večer vám to jako nějak, jako zase jinak nasvítí. A já tam stál na tom mostě a koukám chvilku nahoru a pak dolů, do toho měsíce dolů. A takhle vlastně vznikla Píseň bezdomovce, no. Zase. To jsou taky ty příběhy. A to jde samo, jako já jsem hrozně línej, ale když jen takhle jako padá, tak jako beru. Tak už to bývá, nic nám nezbývá, tak už to chodí, vládnou nám zmrdi z vesela dál. Tak se svět točí,
pro zlatý oči, tak se svět řídí do velký řiti zvesela dál. A já tu sedím, mrčky na zábradlí, pode mnou měsíc, do očí mi hledí, ostrá břitva mojí duši hladí, chtěl bych už jít, nikdo neporadí, dál, jak dál, v těch sračkách žít. Být zase spolu, nepadnout dolů, na stole kvítí, hvězda ať svítí společně nám. U flašky rumu, vyhozen z domu, usíná plamen, vychladlých kamen, společně nám. A já tu sedím, mrčky na zábradlí, pode mnou měsíc, do očí mi hledí, ostrá břitva mojí duši hladí, chtěl bych už jít, nikdo neporadí, dál. Ono totiž, víte co, někdy si říkáme, že za to si ten člověk může sám, ale někdy to prostě je souhra okolností a víte, jak to je. No, veme si hypotéku, pak ho vyhodí z práce za názory, hádá se s manželkou, že nemá na splátky, ta ho vyrazí, a nebo ho podvodník nějaký okrade. A spousta bezdomovců je vlastně proto, protože máme tady takzvanou exekutorskou mafii. Na tom, to je velký biznis, jo. A možná to jsou ty evropské hodnoty, že máme bezdomovce, no. Možná. Tak a poslední písnička toho alba, to album se bude jmenovat Pětihlavá sáň. Tak ta poslední písnička se jmenuje Pětihlavá sáň. Víte někdo, o co go? Někdo to třeba už ví, tak, a kdo neví, tak, jim to, tak vám to řeknu. Jak ta pětihlavá sáň vypadá? Tak má pět hlav, to asi bychom tak nějak jako uhodli. Jedna hlava je fialová. Co řekne, tak to je lež nebo polopravda. Hrozně lže ta hlava. A vypadá jako, že to je inteligent, ale je to úplně, no. Druhá hlava taky lže, ale má hrozně vypulený oči. To je celá nebezpečná, ale spíše k smíchu tahle hlava. Třetí hlava, to je, vypadá jako samička. Vypadá jako úplně špatně, ale do té doby, než promluví. Jakmile promluví, tak zjistíte, víte, u lidí není vidět až do mozku, do hlavy, jo? Ale u té saně tam je vidět až do té dutiny tady nahoru. A ono, když promluví, tak si vlastně vidíte, že tam je úplně prázdno. Že vlastně ona jede ta hlava jenom na míchu. Jo, ta mícha utáhne ty řečový preceptory a to je dobrý. No, čtvrtá hlava se moc neprojevuje, ale o to víc žere. Jo, to je pěkně vypasená, ta žere víc jak těch pět, čtyři hlavy dohromady. Že? No, víte, jo, takový napucený tváříčky, modrý očička, víte, o kom je řeč. No a ta pátá hlava je taková nezdravá. Člověk by řekl, že snad fetovala nebo co? Několik let. Tak to je pětihlavá saň, no, v mém příběhu. A ten můj příběh dopadne špatně, jo. Dopadne špatně. A je to z toho důvodu, že já jsem totiž přemýšlel. A když se dětem vypráví pohádky s dobrým koncem, tak to už je po 20. Kolik je hodin? Už je po 22. hodině? Tak jo. Takže když se dětem vypráví pohádky s dobrým koncem, tak ten jejich život stojí za hovno. Jo, aby aspoň měli nějakou naději. A tak já jsem řekl, že budu vyprávět pohádku se špatným koncem. My se poučíme a ten náš život nebude stát za hovno, ale bude dobrý, hezký. Takže proto ta pětihlavá saň dopadne tak, jak dopadne.
Takže jako světový čas Praha 22:20. Takže můžu říct to zprosté slovo, se mohl říct. Jo, jinak zdravím pana Vítka. Vítka z Prahy, Rakušana. Víte, jak jsou ty nápoje, jo? Jak vždycky vymýšlí jaký různý fialový hnus, jo? Tak prej vymysleli Previt. Jo, a jaký to je? Černochová. A jak se ten nápoj jmenuje? No, ještě se neví. Jo, ještě se neví. Tak, to taky nebudu pít. To taky nebudu pít. Tak jo, takže pětihlavá saň. Fuj, tyjo, takovýhle jména už tady nevyslovujte. Černochová. Tu má mě uměl úplně husí kůži na prdě. Hej, tak jdeme. Ne, ne, v pohodě. Ty vidíš to, jak to Černochová, tyjo, jak tohle může být ve vládě. Holka jedna. Babička by řekla, to je Wi-Fi kundance. Odvora dolů. Takže pětihlavá saň. Víte co? Mě napadlo, že byste mohli hrát... Víte, já mám nápad. Já vás zapojím, jste už tady chrápete stejně všichni. Ivane, poslouchej, jo? Tak, vy chvilku budete liberální demokrati, jo? Chvilku jenom, nebojte. Piat... TOP 09, STAN, Dozimetr, takhle, jo, ODSák, a tam, kde, já vám řeknu ten příběh, ta pětihlavá saň vám v té písnice pak řekne ten program, a vy jako liberální demokrati, až to jako ta saň řekne, tak vy byste mohli tak 5 minut, ne, to je moc, 5 vteřin zatleskat. A jako si to fakt už říkají, jako jo, a my tu pětihlavou saň zvolíme, jo. Tak kdybyste nevěděli, tak na vás takhle jako mrknu, jo. A vy to pochopíte, vy jste všimavý publikum. Takže zvládneme to? Tak jdeme to, tak ukažte, jak se radujete. Volby vyhrála pětikoalice. Jo! Výborně, tady to je samej neziskovkář. A dáme to ještě jednou. Volby vyhrála pětikoalice, jo! No, to bylo horší, ale jako... Mně taky. Ale je to jenom v písni, jo. Já říkám, ta píseň je hrozná, ale ten život pak bude dobrý. Tak. Takže až na vás takhle mrknu, no, vy to pochopíte, až ta pětihlavá saň řekne, jaký má program, tak vy zatleskáte a zajásáte. Tak, pětihlavá saň, znáš, ty znáš. Bude poslední písnička, pak přijedou měšťáci. V jedné zemi, blíž než dál, žil starý impotentní král, však místo, aby královal, na vlastním písečku si hrál. Vedli se řeči v podhradí, kdo jednou krále nahradí. Lid nemohl se dohodnout, až uviděli přilétnout pětihlavou saň. Krásné peří, téměř dokonalý let, tu eleganci nešlo přehlížet. Drápy čisté, barvy karmínu, samotné slunce vešlo do stínu. Všude zněl její libozvučný hlas, chvíli alt, tenor, soprán i bas. Nebylo nikoho, kdo by pochyboval, a tak si každý za panovníka přál pětihlavou saň. Válka je mír, pravda je lež, špinavé ruce snadno umyješ. Svoboda je otroctví, ohnutá záda vítězství. Zlato je mlčení, udavače pán,
vždy dobře ocení. Učit se je zbytečné, přemýšlet nebezpečné. Nabízíme vám chléb a hry! No, tak nic moc. A víc seriálu. Jenomže těm lidem zapomněli říct, že každý i saň musí jíst, že náruč pavoučí sítě už nikdy nepustí tě, že voda do hor neteče, že vyhraje, kdo uteče. A tak v tom kraji bez lidí tisíce mláďat porodí pětihlavá saň. Tohle bude moje CDčko, takhle sestaveno z těch písniček. Možná, že tam dám ještě jednu, ještě mám takový nápad, ještě jednu bonusovou, ale a takhle bude vypadat CDčko. Tak, a teďka teda otázka, jestli tady ještě budete, chcete na záchod jít nebo na pizze, nebo ještě, jako, nebo už jako skončíme, jak to vidíte? Jo, můžu hrát. Klidně odejděte, já se nebudu zlevit. Dokud tady budete mít vy převahu, tak já tady zůstanu. Až tady bude férovka jeden na jednoho, tak znejistím. Probujte ho. Ať můžeme jít domů od vám. Ne, to až pak zimně. Teďka už je tady horko dost. Tak jo, tak jdeme dál. Tak tady jsem, víte, ono dělat písničky humorný je celá fakt těžký. Jako jo, to humornou písničku, tak jak to dělá Nohavka, umí málo kdo. Ale já mám humorný písničky. Takže jdeme na to. Kdo z vás má řidičák? Asi hodně, ne? Komu ho vzali? Za chlast. Koukám čtyři lidi. No tak to máte blbý. Ale kdo někdy jel na silnici, tak jako ví, že to tam bývá někdy opravdu zajímavý. Tahle písnička je o tom, jaký má těžký život řidič. Teplo je a slunce svítí, kvetou plechy, kvete kvítí. Kdo se autem jezdit bojí, v dnešním provozu neobstojí. Moje hezká kamarádka, profesí advokátka, když se osprchuje, na kluky vytrubuje. Spolužák ze základky nevěří na pohádky, na ekology prdí, dýzlem v městě smrdí. Teplo je a slunce svítí, kvetou plechy, kvete kvítí. Kdo se autem jezdit bojí, v dnešním provozu neobstojí. Na parkovišti u Kauflandu, no to si snad děláte srandu. Rodina z auta vystupuje, do boku měrej hůrie. Známá z vedlejšího vchodu, káru rezlu má ze spodu. Po městě se řídí, dálkovejma svítí. Teplo je a slunce řeje, ty vole, 110 jede přes koleje. Vejfuk vzduchem letí, dejte pozor, děti. Politik v baboráku, předpisy má na háku. Dvě vodky, čtyři piva, on nemusí jezdit za střízlivá. Pražáci mají chytrý děti, dlaně si na slnici lepí. Planetu prý zachráníte, když si na 30 u muzea přibrzdíte. Teplo je a slunce svítí, kvetou plechy, kvete kvítí. Kdo se autem jezdit bojí, v dnešním provozu neobstojí. Tak,
blondýna v letním parnu. Ne, jinak to bylo. Na STK sotva vrakem jedu, mám světé gumy už od pohledu. Za Masaryka čaroděje, to je ta bankovka, jo? Technik známku vylepuje. Blondýna v letním parnu, přijela si na plovárnu. Nezatáhla brzdu ruční, no, hlavně, že si vzala ruční. Teplo je a slunce pálí, červená světla mizí v dáli. Městská policie je v křoví, řidiče, co jedou kolem, rychle loví. Já bych se pochlubil, jo. Tato písnička má daleko víc slok, než jsem teďka hrál. Protože vždycky, když něco zažiju na té slednici, tak to dám do té písničky. Já nemám. Já nemyslím jako všech 1 250 000, to je tak nadsázka umělecká. Jestli jsem se dotkl nějakého Pražáka, tak mě to mrzí. My si děláme srandu z Brňáku zase třeba, nebo to z Ostravaku, že? Ostravaci. To jsou halíři sami. Ne. Jo, tak jako, já to jenom říkám tak, že ta Praha je taková zvláštní v tomhle. Nejlepší je ten Pražák hřib, jo, ten, to je, oni mu říkají jadernej, jo. To je, myslím, že výbuch atomovky by neudělal tolik paseky jako hřib v Praze na těch komunikacích. A jako to se pak veze, že jo, tak to. Nebo ty, jak ty pruhy u Národního, jak je ta kavárna Slávy, jak tam pak udělali ve silnici ty stolky, jo, to je. Tak nikdy člověk nepochopí tyhle ty věci. Ale já ještě řeknu k té písničce o té dopravě, tak já mám hodně slok a on je další, ale je hezky zakončená. Máme po 22. hodině. Ráno jedu do Penáče. Tak ráno pojedu do Penáče. Mají tam v akci čerstvé a levné uzenáče. K obědu je sežeru a večer se poseru. No, dělám si i legraci sám ze sebe a nemám s ním problém. Dělat si legraci i sám ze sebe, to sice na tom jako a z druhých. Když se dělám i ze sebe, snad mě to prominete. Tak dáme covidovou písničku, ta je pozitivní. Napsat v té pandemii pozitivní píseň je modršku, bylo jako. To, buď to čtvrtíček nebo Válek by vám zaklepali na dveře a takhle nejty dali. Ale já ji dám, protože ona je fakt pozitivní. A je od Ami, což, nebo od A-dur, což to je vůbec, to není vůbec můj akord, moje tónina, to je tak maximálně jako pro kluse, ale znáte kluse, ne? Takže pozor, přátelé, máme covid, dobu covidu, koukám na televizi, jsem úplně vyřízený z toho a no, takže máme covid, vidíme tu hrůzu, prodávají se, že jo, ty různý domácí mazlíčkové, jako je štěňátko, koťátko, abychom to přežili, tak a no nic, no tak možná teda poslední písnička. Takže covid a píseň se jmenuje Štěně. Sedím před bednou a zírám, co se to stalo. Znáš to? Co se to děje? Sedím a strachem ruce svírám, co se to stalo? Kam ten svět spěje? Koupil jsem los a tak ho stírám, jestli vyhraju, koupím si štěně. Setřel jsem tři stejné symboly, 1 000 korun mám, no to zírám. Koupím si štěně. Budem spolu dovádět,
kopce se budeme kutálet. Moje srdce naplní, spát budem pod jabloní. Už se těším na ten den, hezkej bude jak můj nejkrásnější sen. Hlavně pozor musím dát, nic zlého se mu nesmí stát. A tak jsem na poštu zašel, čekám ve frontě. Děláme hada. Tlemím se pod hadrem, radost mám, fronta postupuje. Furt děláme ale hada. Na řadu přicházím po hodině, paní za sklem. Los jsem podal. Dívá se na mě trochu obdivně. Paní, koupím si štěně, víte? Pyšně jsem dodal. Budem spolu dovádět, z kopce se budeme kutálet. Moje srdce naplní, spát budem pod jabloní. Už se těším na ten den, hezkej bude jak můj nejkrásnější sen. Hlavně pozor musím dát, nic zlého se mu nesmí stát. Tak, poslední sloka. A tak jsem pro něho zašel, už ho mám, nebude sám. S kámošem za víkend ho dáme, jmenuje se Radegast. 30 litrů, mý malý štěně. Budem spolu dovádět, z kopce se budeme kutálet. Moje bříško naplní, spát budem pod jabloní. Už se těším na ten den, bude jak můj nejkrásnější sen. Hlavně musím pozor dát, necvrndat a všechno vychlastat. A právě, víte, to je zná písnička, ale to děláte v době covidu, když je vám ousko, tak někdy potřebujete takhle se uvolnit. Taková blbost, co? Že jste čekali nějakého rottweilera nebo nějakého pudla, že jo? Já taky, no. Tak já nevím, tak já myslím, že to asi, Ivane, jak to vidíš? Máme nějaký ještě sledující na tom, na KTVčku. Jo? Ale to je vedlejší, oni se podívají zítra. Jo, takhle. No já ještě můžu, jak můžete vy? Já můžu. Můžem roku. Ne, zase vám, klidně, jestli chcete na záchod, tak i běžte na záchod, jako. Já už ne, já už nepotřebuju. Já jsem potřeboval před minutou. Teďka už nepotřebuju. Takže já jsem v pohodě. Jak jednou jste vy? Ne, dělám si srandu. Tak... Já vůbec nevím, jestli ten pan Fiala vylučuje. Mně se zdá, že to nevylučuje. Tak. Víte co, tak já zaspívám písničku o tom, jaký jsem, jo? Abyste věděli, s kým teda, a možná po téhle písničce pochopíte, že je dobré se změnit. Tak. A já si vemu kaporastr, nebo možná, já ho nevím, kde je, tak já si ho nebudu brát. Jo, mám tady kaporastr. To je pro toho písničkaře, to je zně, pro písničkaře je frustrující, když jeden divák víc slyšet než on. já mám depresi, a nebo když líp zpívá potom, to je hrozný. To, když má ten hlas čistší, než máte vy, to je na zabití fakt. Takže, přátelé, abyste jenom, kdo mě nezná, tak mě pozná. Této písni, ale je tam taková ta progrese, je tam sebereflexe a že se jako zlepším, jo. Jsem xenofob, jsem rasista, jsem homofob a ruský špion. Přiznávám se bez lechtání, jsem falešnej kuřecí bujon.
přítel Trumpa, Putinovec, Ficovec a Orbánovec. A ještě se musím přiznat, že jsem prej pěkný blbec. Mám holinky od bláta, jak chodím po cestě polní, jsem nevzdělaný dezolát z dědiny horní dolní, dezorientovaný, jak tvrdila Jourová, naše eurokomisařka všemi mastmi mazaná. Moc mě mrzí, že jsem se narodil, uhlíkovou stopou jsem planetu poškodil, jim hovězí vepřové taky trochu ryb, kdyby prej chcípnul, bylo by na světě mnohem líp. Ale já se polepším. Já se přestěhuju do Prahy, přestěhuju se a budu lepší člověk. Budu udávat na Facebooku, budu zas chodit do průvodu, kdo má jiný názor, toho hejtovat budu. Budu milovat Evropskou unii a NATO alianci, budu chodit narušovat každou vlasteneckou do příčov demonstranci s nůžkama. Budu milovat, ne, fakt to ruší. Budu milovat Evropskou unii. Tyhle. Ne. Ne, ne, ne. Mně to nevadí, ale teď mě to rozhodilo ten text. No, mně to taky vadí. Jo. Nealkoholické pivo. Když já už si nepamatuju ten text. No to je jedno. Prostě je to o tom, že se polepším, no. Tak jo, tak... Já už o té Praze fakt nebudu nic říkat, tak je to hlavní město, tak v pohodě. Tak spíš pohlavní, no. Jako. Samej čuráku. Já nemám nic proti Pražákům, jako... Je po 22. Ještě je pořád po 22. Dobrý. Ještě je Silvestr. Tak jo. Ne, tak jako Menšík byl úžasný. Já vám zahraju písničku Opravdová láska. Tak. A ona je jo, vidíte, jak to je ta opravdová láska, jo? Když ženská miluje bohatýho hokejistu. To je opravdová láska. A nebo když miluje upocenýho politika. Tak, nebo hokejista hokejistu. Ne, tam není moc těch. To spíš baleťák. Já vám řeknu, kde byl Jifor. Ale jako už je po 20. hodině. Baví se dva baleťáci. Ty jo, viděl jsi tu krásnou baletku, tu vysokou, modrookou blondýnku štíhlou, viděl jsi ji? Jo, viděl. Včera jsem jí přitáhl bráchu. A z Prahy. Pane Chytro, já si vás strašně vážím, vy jste úžasný. A nějaký písničky jste poslouchal? Jo, tak já sedím tam. Jo. To je totiž, já si vás vážím, už tenkrát jste s tím černohorským dělali ty věci ohledně ty Istanbulské úmluvy. Ne, my jsme dělali s černohorským ty globální pakty. Jo, ale dělal jste i Istanbulskou úmluvu. To jsme začínali, no. A mně se strašně líbí vaše informace z Německa, protože já tam hodně přátel. Ne, opravdu, ty Němci jsou tak idiotský národ. To je strašný. No, a já jsem tady o tom zpíval, že pácháme sebevraždu jako civilizačně. Ale jako jediný taký pozitivum je, že my na tom fakt ještě nejsme ani z poloviny tak hrozně jako oni. Ale víte, jak to zpíval Nohavica dneska? Poslouchal jste ho? Jak to Česko, jak nápis Hitler tady byl a Stalin a... Bylo nám tady dobře, přijdem zas. Tak za chvilku tady máme. Deutschland, Iver Ales. Tak hezkou cestu a dělejte to, co děláte, je to úžasný. Ne, to je dobrý.
Tak jo, tak dáme poslední písničku. Já jsem strašně rád, že jsem si to mohl takhle jako oprášit texty, protože doma hrát nebudu do zdi a mezi lidma má to je lepší. Tak a nebo dám teďka sérii o lásce, tam není nic o Praze, takže to je dobrý. Tak já dám o lásce. Jo, to vlastně je úplně, já jsem romantik. Máte rádi o lásce písničky? Tahle písnička se jmenuje Tam tu opravdu lásku nebudu dávat, je o politiku. A nebo já dám ještě tu. Začalo to celkem nevinně, potkali se jednou v Karlíně, splanula velká opravdová láska, v rodinném krbu oheň praská. Krásná, pevná, štíhlá, bez vrásek, nejhezčí ze všech plavovlásek. Byla to velká, pevná láska, v rodinném krbu oheň praská. Bez rozmaru nějaký baronky, dala mu též dva potomky. Byla to velká, naplněná láska, v rodinném krbu oheň praská. Byla jeho velkou oporou, i když občas přišel pod parou. Byla to velká, pevná láska, v rodinném krbu oheň praská. Dobrý guláš, dobrá svíčková, navrch ještě buchta maková. Byla to velká, sladká láska, v rodinném krbu oheň praská. Vyželené bílé košile, líbala ho stále zběsile. Byla to velká, čistá láska, v rodinném krbu oheň praská. A pak přišly chvíle nemilé, začala mu říkat debile. No. A jenom proto, že už není poslancem, láska je pára nad hrncem. Žádné náhrady, žádná koruna, daleká je cesta do lůna. Dům, chata, auto, všechno věteli, s právníkem ho drsně dodřeli. Politik, když přijde o hlasy a náhodou nejde do basy, ruce levý neudrží lopatu, sní o velkém návratu. Prosí, brečí, křičí, slibuje, pražáky zase oblbuje. A tak ho zvolí, jako je to novej senátor, neodolatelnej inseminátor. Já to musel říct. Když vidím, koho ty pražáci volej. Ach, já dostanu před držku asi dneska. Ivane, braň mě. My tě nedáme. No, bude to litej boj, ale... Dáme poslední, jo? Dáme poslední. Baterka. Baterka, tak jo. No vidíš to, tak najednou už je poslední. Tak. Baterka nás zradila. Přátelé, já zahraju písničku, kterou teda moc často nehraju. Je to o naší zemi. Já jsem, když bylo výročí založení republiky, tak samozřejmě my nejsme už Československo, my jsme Česká republika, ale tak nějak jako, myslím si, že cítíme asi každý jinak, ale ta písnička je o naší zemi. Já mám úctu k naší zemi, já jsem se tady narodil a možná tady neumřu, já nevím, ale mám úctu k předkům a k historii naší a tak je to píseň, se kterou se s váma rozloučím i s divákami KTV. Děkuji za pozornost a je to píseň o naší zemi, tak jak to mám já. Tak. Já si dám jinak nohu, já jsem úplně zdřevěněl. Teď vypadá, no nic. Mám rád ta nádherná rána, z vrcholů hor přichází den. Mám ji rád, je to do našich srdcí brána, ta
tahle zem nosí tisíce jmen. Básník jí prošel s notesem, šel kudy chtěl za nosem. Zasněná tvář, křížek a snář za pasem. Já jsem obdivovatel Karla Hynka Máchy. Skrývá tajemství předky stáda, sokoly krouží nad lesy. Mám ji rád, je to do našich srdcí brána, jezera spojená s nebesy. Malý říštětcem pohladil, do rámu strom zasadil. Všechno, co měl, za barvy utratil. Sladká od krve, slaná od potu a pláče, nepřízni osudu vzdoruje. Tvář odsazí voňavé koláče těm, kdo pozdě s poledou daruje. Skladatel slyšel řeky hlas, tu sílu neumlčí mráz. Malý pramen nezastaví nikdo ani hráz. Mám rád nádherný soumrak, v obětí hvězd přichází sen. Přichází sen. Já jsem tu písničku dlouho nehrál, ale je to o tom, že vlastně čekám na další zázrak, že zítra zas přijde den. V téhle zemi doma jsem, v téhle zemi všude doma jsem. A tady s vámi doma jsem. Yeah.